Hledáte tipy pro letošní Vánoce? Jeden bych měla. Nekupujte kapra. Čím méně jich letos koupíme, tím méně jich bude v příštích letech trpět. Možná si říkáte, cože, jak jako trpět? Jíst kapra je přece tradice. I kdyby tato tradice trvala tisíce let, tak to přece neznamená, že ji nemůžeme změnit. Kruté tradice jsou špatné tradice. Už při výlovech se k nim chovají velmi krutě. Rybáři je naženou do sítí, ze kterých je vytahují naběráky, přehazují je z kádě do kádě a přesypávají jako brambory. Potom je převezou na sádky, kde jsou týdny až měsíce ohladu. Před Vánoci následuje převoz na stánky a dál už to většinou znáte. Přidušené ryby v přeplněných kádích, údery palicí, řezání hlav a všude kaluže krve. Mám pro vás otázku. Jak si představujete svátky klidu a míru? Já si dám radši tempeh a vy si můžete vybrat ze spousty dalších jídel, kvůli kterým nemusel nikdo umřít ani trpět.